Dobrý den, vážení a milí přátelé, Diginka Srdíčková po operaci zadní tlapičky, kde měla prasklou kost a hrozilo, že ta kost se přelomí. Má za sebou operaci a teď bude mít klidový režim a srůstáníčko. Ona měla docela dobrý ten pooperační zdravotní stav, protože vždycky u každé operace, i když je to banální operace, to znamená kastrace kocourka, tam musíte hlídat spoustu faktorů. Protože ono můžete mít kratěulinký zákrok u kastrace kocourka a nemusí mu dřepnout narkóza, nebo prostě může, i když zvládne tu narkózu jakoby dobře, tak ten potom pooperační stav může probíhat hůř než u kočičky, která má takhle zlomenou nožičku, protože prodělala holčička, krásná Diginka, kastraci a zároveň operaci tlapičky. Ta operace tlapičky nebyla úplně nejnáročnější, trvalo to krátce, takže do hodinky byla kočička odoperovaná. A některé operace, třeba zoubky a kastraci, velké zoubky a kastraci dohromady nemůžete. Musí se vždycky zvolit to, co k sobě jde, tak aby se neohrozilo to zvířátko na životě. S tím, že ono je rizikový úplně všechno, takže samotný pro každého tvorečka, ať je to šlobrda, ať je to kočička, tak samozřejmě může být všechno možný, nemožný, jakoby proto tělíčko nebezpečný. Tak, ale operovat se musí, tak to je, kastrovat se musí, operaci prodělávají jak člobrdíci, tak kočičky. Zlomená tlapička byla opravená, my jsme dlouho jako bádali nad tím, jestli ano nebo ne, protože paní doktorka to zkoumala, jenže ta kost byla praskla po celé délce a tam hrozilo, že se přelomí, tak se to raději vlastně spevnilo šroubky. Zda ty šroubečky půjdou ven nebo ne, ukáží reakce, ukáží rentgenové snímky. Většinou u těch nožiček se to odstraňuje, ale ne vždy. A zkrátka dobře potom, co to sroste. A nejkratší doba srůstání bez takových nějakých potíží je zhruba 2 měsíce. Potom v průběhu času i probíhá jakoby přesnímkování. A ona je taková napalína, jo, že to taky jako, já už nevím, kolik vrstev ti tady mám dát, ty brouku jeden. Tak, takže Diginka v pořádku, velmi vás zdraví a Diginka to má tak, že ona pochází z vedlejší vesnice a pokud by nenašla domov, tak se o ní postarají, takže my nebudeme zbytečně držet zvířátka, protože vemte si, my jsme zahájili kastrační program. A jsou tady kočičky už přišly, které se třeba nemůžou vypustit ven zpátky, jo, do původní lokality, tak, aby tam byly krmený a tak dále. Čili, že vždycky je lepší tam, kde to jde, tam, kde ona ta zvířátka mají zázemí, tak, aby se vrátila vlastně na to místo určení. Takže uvidíme, jak to všechno bude, my to nevíme v tuhle chvíli. A rozhodně, přátelé, nedáme na to, když nám bude někdo psát, nechte si ty kočičky, nevypouštějte je. Nejste v té roli, nejste v té situaci, nemáte hlavu na hlavě v útulku, neperou se vám ty kočičky mezi sebou. A když jich je o strašně velké množství, tak oni se od sebe samozřejmě jedna druhá můžou nakazit, protože jedna prskne a už to jede přes celý útulek. Takže opravdu, myslím si, že víme, co děláme a podle toho budeme postupovat. Takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. Tak mějte se, nashledanou.